Ahoj všichni, kdo se díváte. Dobrý den všem. Já jsem Jiří Jakubínský a pracuji na Ústavu výzkumu globální změny CzechGlobe. No a po zhlédnutí těch několika videí mých kolegů z různých jiných ústavů Akademie věd, vlastně, která vznikla v rámci tady toho cyklu Věda na doma, jsem se rozhodl, že by bylo fajn, aby tady taky vlastně zaznělo téma, které jako velmi výrazně řeší samozřejmě náš ústav, a to je teda problematika globální klimatické změny. Protože je to téma velmi důležité, ovlivňující vlastně nějakým způsobem víceméně životy nás všech v současnosti a velmi pravděpodobně i v budoucnosti. No a protože to je taky téma velmi aktuální, pokud bychom nebyli zrovna v období koronavirové epidemie nebo pandemie, tak klimatická změna v jejich různých aspektech je prostě ústředním tématem, které se vyskytuje v mnoha zahraničních i českých médiích pravidelně, takže asi je dobré si k tomu prostě něco říct. Proto jsem vlastně připravil tady to následující povídání o klimatické změně, které vlastně na začátku se bude zaměřovat trošku jako obecněji o nějakých vlastně příčinách té klimatické změny, co jsou ty hlavní faktory, které ovlivňují ten klimatický systém tady u nás na Zemi. A potom v té druhé části bych se zaměřil na to, jak ta klimatická změna se konkrétně projevuje tady u nás ve střední Evropě, v České republice. A potom úžeji ještě hlavně vlastně v oblasti nějakých hydrometeorologických extrémů, protože to je téma, kterým já se zabývám nějakou dobu. Na úvod mám tady pár takových ilustračních obrázků, aby bylo zřejmé, jaké všechny souvislosti může ta klimatická změna tady u nás v České republice mít. Jsou to samozřejmě ty extrémy už zmíněné hydrometeorologické, ať už to je téměř vyschlé Labe, ten obrázek vpravo nahoře, co vidíte, Labe u Ústí nad Labem, tak i takhle může vypadat jedna z našich největších řek. No a nebo naopak nějaký vlastně takový nový fenomén, který se stále častěji vyskytuje a typicky hlavně na malých vodních tocích a postihuje velmi často oblasti, které dlouhodobě nebo vůbec nikdy nebyly třeba povodněmi postiženy. Jsou to takzvané přívalové nebo taky někdy v Česku nazýváno jako bleskové povodně. Kromě tady těch extrémů, to znamená sucho a naopak zase povodně, čili málo nebo hodně vody, tak ta klimatická změna má samozřejmě i řadu různých dalších důsledků. Všecko to souvisí zase prostě s nějakou změnou v rozložení třeba srážkových úhrnů v průběhu roku a naopak s jejich vlastně akumulací do nějakého krátkého časového období, to znamená velké množství srážek nám třeba spadne v řádu několika jednotek hodin a potom to generuje například vznik nějakého vlastně erozního rizika, to znamená splach půdy na polích, co možná často vídáte na nějakých i minimálně ukloněných polích v České republice. No a nebo naopak samozřejmě je to obrázek, který vydáme stále častěji, tak to je vlastně takovéhle lyžování na nějakých proužcích sněhu a kolem už je téměř jako jarní krajina, byť je to třeba v období probíhající zimy, tak i to je jeden vlastně z takových důsledků teda klimatické změny tady u nás v našich podmínkách. Mám tady na začátek takový obrázek, který myslím vypovídá o všem. Je to graf teda chodu teploty vzduchu, ať už vlastně oceánu, nebo respektive teploty vody oceánu a dále teploty teda souše. No a potom nějaký průměr toho, to je ta černá čára uprostřed. No a je to od roku 1880, čili nějakých vlastně 120-140 let. Je tady vidět v podstatě kontinuální nárůst, prakticky nespochybnitelný.
No samozřejmě asi by někdo mohl říct, no jasně, tak tady vidíme nárůst, ale to určitě nic nedokládá o změně klimatu. Nevíme tady z toho obrázku, jak to bylo předtím v dávnější minulosti, možná, že ta teplota se výrazně měnila. A měl by pravdu, protože skutečně ta teplota se v minulosti měnila poměrně výrazně. Tady je graf, ve kterém už jdeme trochu do vzdálenější o minulosti. Začíná v roce 1000 našeho letopočtu. Je to ten známý takzvaný hokejkový graf, protože připomíná svým tvarem vlastně hokejku. No a je tady krásně vidět, vlastně, kdy došlo k nějakému takovému zlomu vchodu té teploty vzduchu, v tomhle případě teda na severní polokouli, jsou to data pro severní polokouli. Někdy, je to evidentní prostě někdy v průběhu toho 19. století, skutečně ty teploty vzduchu v globálu, v průměru teda na celé Zemi, začaly poměrně razantně stoupat. Takže to je taková jen pro ilustraci. No a mám tady ještě jeden graf, který jde ještě více do vzdálenější minulosti, řádově prostě desítky a stovky milionů let před současnost. To je tady vlastně ta různými barvami vyvedená teda linka. Pořád je to teplota vzduchu na Zemi, nějaká průměrná globální teplota. Je vidět teda, že ten, kdo říká, že v minulosti byla i třeba teplota na Zemi vyšší, než je v současné době, nebo než predikují ty současné klimatické modely do blízké budoucnosti, tak asi má pravdu. Skutečně podle dostupných dat teplota celkem jako výrazně kolísala. Nicméně, co je tím hlavním důvodem nebo tím hlavním problémem té současné klimatické změny, je ta rychlost toho jejího nástupu. Nikdy v minulosti v podstatě tady nedošlo k tak výrazné, razantní změně teplot, jako je tomu v současné době, vlastně v řádu několika málo let nebo desítek let, aby se teplota změnila o takové hodnoty, jako vlastně zažíváme v dnešní době, tak to tady velmi pravděpodobně v minulosti nikdy nebylo. Pokud ano, tak to bylo v době, kdy se tu vůbec nevyskytovala civilizace, lidská společnost vůbec na Zemi. A bylo to spjato s nějakými prostě extrémními události, nějakými impakty na Zemi. Vlastně ta změna té teploty, jak jsem tady popisoval, by se takzvaná ta globální klimatická změna se děje všude na světě, nicméně, jak je vidět tady z té mapy, z toho obrázku, který mimochodem pochází z poměrně zajímavé stránky faktaoklimatu.cz, doporučuji, pokud by to někoho z vás zajímalo, se podívat tady na ten web, jsou tam pěkné obrázky, mapy, grafy, tak tady z toho obrázku, z té mapy země koule, je vidět, že ta vlastně to oteplení nebo ta změna směrem teda do těch kladných hodnot rozhodně není záležitostí celé země. Máme nějaké oblasti, regiony na Zemi, kde naopak dochází dlouhodobě vlastně tady v tomhle případě mezi lety 61 a 2019 dochází tam naopak k ochlazení. Jsou to většinou ty části kolem Antarktidy a potom to, co tady teda není moc vidět, ale po roce 2000 a 2010 hlavně zaznamenáváme vznik takového regionu chladnějšího, kde dochází teda k ochlazování tady v severní části Atlantského oceánu a je to spjato s táním vlastně těch rozsáhlých pevninských ledovců a transportem té chladné ledovcové tamné vody teda do vlastně vody tady toho Atlantského oceánu v tomhle případě. Takže proto tam vznikají takové chladnější lokality a proto vlastně není, nebo vlastně ten termín globální oteplování neplatí teda úplně všude, ale v některých oblastech můžeme mluvit o nějakém takovém, řekněme, lokálním ochlazování, které tam teda probíhá delší dobu. Co se týká České republiky, tak mám tady zase takovýhle zajímavý graf, který nám ukazuje nějakou změnu, trend teda změny teplot vzduchu v České republice mezi lety 61, 1961 v současnosti rokem 2019. No a je tam vidět, že teda, jak si to koreluje, ten trend, který byl vidět na té předchozí mapě s tím, co tady my přímo zaznamenáváme, co naměřil Český hydrometeorologický ústav a je to vidět tady z toho grafu, že teda skutečně k tomu oteplení dochází i u nás a není to rovnoměrné v průběhu roku, to znamená, ta teplota průměrná měsíční se změnila jak si v tom pozitivním slova smyslu, hlavně v období jara a léta.
To oteplení na podzim září, říjen, jak je tady vidět, není až tak razantní, aspoň za tu periodu, o které tady mluvíme, za těch uplynulých nějakých 60 let minus. No, abych to trošku jako odlehčil, tady to téma, tak mám tady jeden takový slide vložený, kde bych chtěl ukázat, že ta klimatická změna vlastně zdaleka neovlivňuje jenom nás, lidskou společnost, ale samozřejmě i velké množství různých rostlinných a živočišných druhů na Zemi. Tady tím jedním z příkladů je teda vlastně druh medvěda. Je to kříženec medvěda grizzlyho a polárního nebo česky ledního medvěda, který se začal byl objeven normálně v přírodě před asi 10-15 lety v Severní Americe. A jak už jsem říkal, je to teda kříženec vlastně dvou druhů, které se v minulosti nemohly potkat, protože ty, prostě ty jejich areály výskytu byly vzdálené. Ale vlivem klimatické změny, vlivem oteplování, se areál výskytu toho medvěda grizzlyho v Severní Americe posunul do vyšších zeměpisných šířek. A tím pádem se teda tady ty dva druhy mohly setkat, skřížit se a vznikl nám takovýhle nový druh, který teda se nazývá pizly, medvěd pizly, jako vlastně skříženina těch dvou slov polar bear a medvěd grizzly. Dalším takovým příkladem zase zvířete, které jaksi je náchylné na tu klimatickou změnu a ještě navíc vlastně nějaká jeho reakce na tu klimatickou změnu vyvolává celou řadu dalších reakcí, je to taková řetězová reakce, tak je vlastně tady ta vydra mořská, nebo galan, která má samozřejmě výhodu, že na změnu vlastností třeba mořské vody, teploty, salinity a tak dále, která se děje všude na světě, může snadno reagovat tím, že prostě odplave, migruje někam jinam, většinou teda do vyšších zeměpisných šířek, do vody chladnější. No ovšem ten její úprk, ta její migrace vlastně vyvolává další změny, bohužel, jak bylo teďka v nedávné době objeveno. Souvisí to s tím, že ta vydra je hlavním konzumentem, hlavním predátorem pro ty mořské ježovky, které má tady i na sobě na tom obrázku. No a pokud ona se dostane někam pryč, tak v tom místě, odkud se ta vydra migrovala, tak dojde k velmi výraznému razantnímu nárůstu populace právě těch ježovek, které zase jsou hlavními konzumenty mořských chaluhových lesů, tady vlastně těch rostlin, které asi znáte třeba z nějakých televizních dokumentů, to jsou ty chaluhové lesy. No a je tedy prokázáno, že v místech, odkud vlastně migrovala vydra mořská, tak došlo k výraznému úbytku tady těch chaluhových lesů a to ještě není konec toho celého řetězce. Zase máme informace o tom, že prostě ty chaluhové lesy jsou samozřejmě výrazným zásobníkem uhlíku. Uchovávají v podstatě oxid uhličitý. Je teda prokázáno, že v místech, odkud odešla ta vydra mořská, tak došlo k nárůstu koncentrace oxidu uhličitého až 10x nebo 12, 10 nebo 12 násobně se tam zvýšila ta koncentrace toho oxidu uhličitého. No jinak samozřejmě vyvolává to jaksi migrační proudy mnoha a mnoha různých živočišných druhů. To ilustruje třeba tady americká vizualizace na této mapě pro Severní Ameriku. Jak už jsem tady naznačil, tak ta současná klimatická změna, ten stav toho klimatického systému je vlastně výsledkem působení celé řady různých klimatotvorných faktorů. Máme několik skupin, nebudu tady zacházet úplně do detailu. Nicméně to, co tady vidíme z toho obrázku, je, že některé ty faktory mají v podstatě pozitivní vliv na tu klimatickou změnu a naopak některé mají vliv negativní. Myšleno tím, že teda buď snižují, anebo přispívají ke zvýšení té globální teploty vzduchu, k tomu oteplování, anebo ochlazování. Jak je tady vidět vlastně z toho obrázku, tak například takový aerosol, to znamená nějaké částice ve vzduchu, pocházející z vulkanických erupcí, když dojde k erupci nějakého velkého stratovulkánu, do vzduchu se dostane velké množství těch tzv. Aerosolů, to znamená nějakých částeček, které
ovlivňují vlastně průchodnost atmosféry pro sluneční záření, čili na zemský povrch se nám dostane menší množství energie od slunce, tak právě tyto částice, ty aerosoly, mají vlastně v tomhle smyslu teda negativní vliv na tu globální teplotu, to znamená vlastně nám ochlazují teplotu vzduchu v té přízemní vrstvě atmosféry. Podobně samozřejmě fungují například i ty urbání aerosoly nebo antropogenní, to znamená, to jsou nějaké částice, které se do té atmosféry dostanou působením teda lidské činnosti. Takže vlastně jakékoliv příměsi v atmosféře mají takovýhle vliv, že nám vlastně snižují globální teplotu vzduchu na Zemi. No oproti tomu, nebo vedle toho, máme tady ještě další faktor, ten klíčový, což je vlastně ten sluneční zdroj, to znamená samozřejmě většina energie u nás na Zemi pochází ze Slunce. A vidíme tady, to je ta žlutá čára, žlutá linka, nějaké takové kolísání kolem nějakého průměru. Takže zase množství energie, které přichází od Slunce, my máme poměrně přesně změřeno. Je to nějaké číslo, asi 1367 W na metr čtvereční, nějak to kolísá v nějakých prostě periodách, nicméně je to z dlouhodobého hlediska téměř jako stejné množství té energie. Takže asi vás napadne, že to, pokud teda mluvíme o klimatické změně a o globálním oteplování, tak pravděpodobně to asi bude způsobeno nějakým jiným faktorem, a to je tady vlastně ta červená čára, což je vlastně vliv, no, příspěvek takzvaných teda skleníkových plynů, které se nám dostávají do té atmosféry a vlastně zvyšují nám, když to řeknu zjednodušeně, zvyšují teda teplotu na zemském povrchu. Jedním z hlavních skleníkových plynů je oxid uhličitý, který samozřejmě se v atmosféře vyskytuje přirozeně, vzniká nám i přirozeně. Dokládá to tady ten graf, který jsem tady teďka ukázal, takže vlastně od 800 tisíc let před současností, před naším letopočtem, tady vidíme, jak nám asi tak kolísaly koncentrace oxidu uhličitého. Byly to poměrně výrazné výkyvy, zase způsobené různými příčinami. No a pokud se podíváme na to v naše, nebo od roku tady nula, od počátku našeho teda letopočtu, tak vidíme tady vlastně velmi strmý nárůst koncentracích toho oxidu uhličitého někdy v tom průběhu teda 19. a potom hlavně 20. století. Takže samozřejmě je asi naprosto evidentní, že to souvisí prostě s nějakým způsobem s lidskou činností. V současnosti tady v tom grafu je uvedeno 406 ppm a co jsem se aktuálně díval, tak za únor 2020 bylo na Havaji, kde známá observatoř Mauna Loa naměřená průměrná hodnota měsíční 414,11 ppm, to znamená v jednom milionu částic nebo molekul vzduchu, když to řeknu zjednodušeně, je 414 molekul vlastně toho oxidu uhličitého, což je poměrně výrazně teda vyšší číslo v porovnání s minulostí a hlavně ten nárůst je poměrně teda značně razantní. Abych se vrátil zpátky a dostal se trošku víc k nám tady do České republiky, k těm našim problémům souvisejícím s klimatickou změnou, tak mám tady tenhle ten graf ukazující vlastně vývoj počtu různých přírodních katastrof, řekněme od roku 80, a je tam zase vidět docela citelný nárůst, hlavně v případě té tmavé modré barvy, tady to prostřední, ta prostřední políčka, což jsou, jak asi vidíte, extrémy hydrologické, do kterých teda řadíme tady ty povodně, nějaké svahové sesuvy a případně laviny. Takže je z toho zřejmé, že aspoň tady za tu periodu od toho roku 80 nám dochází prakticky kontinuálně k nárůstu počtu nějakých teda hydrologických extrémů. Především to jsou ty povodně. Tady ještě jeden takový zajímavý graf, který ukazuje vlastně škody způsobené povodněmi od roku 1870, a je tam vidět, že vlastně zatímco ty velké škody, to jsou tady ty tmavě červená políčka, zůstávají v podstatě pořád stejná, různě to tak kolísá, tak nám tady postupně přibývají ty takzvané teda nějaké střední, menší nebo malé škody z hlediska teda finančního. Tenhle ten nárůst souvisí především s výskytem
toho specifického vlastně fenoménu, jak už jsem zmínil na začátku, a to jsou teda ty takzvané přívalové nebo bleskové povodně, čili povodně, které souvisí, a tady u nás v České republice se vyskytují hlavně v létě, souvisí s nějakým, vlastně s tím, když spadne velké množství vody do krajiny za krátký časový interval do nějakého malého prostoru, do malého regionu. Takže to vyvolá vlastně povodeň, velmi jaksi lokálně omezenou, jenom v nějakém malém povodí. A tahle ta povodeň způsobí prostě nějaké jako nižší škody z hlediska třeba nějakého globálního. Ovšem samozřejmě třeba pro tu danou vesničku to může mít poměrně fatální dopady. Tady ty čtyři obrázky tak jenom ukazují ve stručnosti, to jenom zhrnu. To jsou čtyři typické druhy povodní, které se u nás v České republice vyskytují, zatímco tady vlevo nahoře je takový příklad vlastně typické, takzvané teda klasické povodně letní z dlouhotrvajících dešťů. Prostě když dlouhou dobu prší, krajina už není schopna tu vodu pojmout, tak jednoduše prostě vznikne nám takováhle povodeň. Příkladem toho byly například ty velké povodně v roce 1997 nebo v roce 2002. No ale o čem bych se tady jako zmínil víc, tak je tady ten obrázek vpravo nahoře, což je právě situace těch přívalových povodní, které se teda vyskytnou ve velmi krátkém časovém intervalu, poměrně rychle odezní. Ten nástup je velice, velice rychlý a velmi obtížně se tedy předpovídají. A právě si jejich výskyt souvisí teda s nějakou extrémitou klimatu, čili vlastně s klimatickou změnou. Říkal jsem, že jaksi četnost výskytu z těch přívalových povodní se nám zvyšuje v současné době, to je pravda, ale faktem taky je, že tento typ povodní se vyskytoval i v minulosti, alespoň teda v průběhu 20. století, byť se o nich informovalo velice velice málo, ale jedním takovým příkladem, který byl teda dohledán a připomenut, je například ta přívalová povodeň tady na Moravě v povodí Kijovky a Trkmanky v roce 1970. Tady ten ilustrační obrázek a tahle ta povodeň měla za následek dokonce 35 obětí na životech, takže to skutečně byla velmi jaksi fatální událost pro ty vesničky v povodí teda tady těch dvou říček, a samozřejmě od té doby se tam podobně výrazná událost zase nevyskytla. Ale to je jenom pro ilustraci, že skutečně takovéhle povodně se nám, ale s mnohem nižší četností, vyskytovaly i v minulosti. Říkal jsem, že to je ovlivněno jaksi klimatickými faktory, čili množstvím vody, které spadne do krajiny a nějakým časovým trváním té srážky. To je samozřejmě jedna velmi důležitá a klíčová věc. Ale druhým faktorem, tak jak vlastně člověk nepřímo taky působí na vznik tady těch přívalových povodní, tak je způsob, jakým my si obhospodařujeme tu naši krajinu. Mám tady jenom pro ilustraci takovýhle obrázek, který nám prostě ukazuje rozdíly v tom, co se asi stane, když nějaké množství vody spadne do krajiny, která je prostě zabetonovaná, vyasfaltovaná, vodní toky jsou tečou na přímených betonových korytech, a když se ta voda do nich dostane, tak už samozřejmě jaksi jí nezbývá než odtéct směrem dolů, teda ve směru prostě sklonu toho povodí, a velmi často teda způsobuje prostě nějaké lokální povodně. No a nebo ta situace tady vlevo na tom obrázku, když naopak máme prostě nějaké meandrující toky s vegetací podél těch toků, a ty toky jaksi mají zachovanou nějakou konektivitu s tou okolní krajinou, čili dochází k výměně vody mezi tím tokem a tím okolím, takže samozřejmě jaksi ten retenční prostor, ta schopnost té krajiny udržet tu vodu je daleko, daleko větší. A když tam potom spadne nějaká taková srážka, tak samozřejmě se to i promítne ve velikosti odtoku té vody z takové krajiny. Tady je právě příklad toho jednoho, to je takový prostě typický stav, bezejmenný vodní tok, jako přítok Dunajovického potoku na jižní Moravě, tak samozřejmě asi pokud to koryto prostě vypadá takhle zbetonované, tak je zřejmé, že prostě kontakt toho toku s tou krajinou a jaksi přelévání té vody mezi těmi dvěma složkami je prostě minimální. Takže na ty otoky
celkové poměry a procesy, to má samozřejmě fatální dopad. Pokud by to někoho z vás zaujalo, jak třeba takový management krajiny, hospodaření česky v krajině může ovlivnit jaksi odtok vody, tak doporučuji se podívat tady na ten web uvedený dole. Je tam taková vlastně soutěž nebo hra, kterou si může kdokoliv zahrát. Vlastně zahrajete si jakoby na starostu nějaké vesnice, obhospodařujete tam nějakou krajinu a čas od času vám tam přijde nějaká povodeň a můžete pozorovat, jaké vám to napáchá škody, hlavně ve vaší teda obecní pokladně. Abych se vrátil k tomu problému té, vlastně těch přívalových povodní ve stručnosti už jenom, tak tady mám takový zajímavý příklad ve vesničce Srbská Kamenice, kde protéká říčka Kamenice v roce 2010, měli zajímavou situaci, kdy se tam v jednom roce v celkem krátkém časovém intervalu vyskytly vlastně ty dva typy povodní, které jsem tady popisoval. Jednak ta klasická povodeň, když dlouho prostě pršelo a krajina už nebyla schopna tu vodu pojmout. Voda tedy vystoupila z koryta a způsobila nějakou povodeň, to je tady v tom grafu, v tom hydrogramu ta červená čára, takže vidíte, jak dlouho trvalo vlastně zvyšování té hladiny, toho průtoku, to v řádu prostě několika hodin. No a oproti tomu v červnu 2010 se na tom stejném místě vyskytla jiná povodeň, prostě ve velmi krátkém časovém intervalu spadlo velké množství vody do malého území, zrovna do povodí tady té říčky Kamenice. No a tady vidíte na tom hydrogramu, na té modré čáře, co to vlastně vyvolalo z hlediska průtoku vody v tom korytě. Takže skutečně ten rozdíl časový, jaký prostě obyvatelé takovéhle vesničky mají na to reagovat, nebo nějak se připravit na tu případnou povodeň, je samozřejmě fatální. To jsou, jak tady vidíte, prostě několik hodin ten rozdíl. Takže to je trochu na jaksi upozornění, že ty přívalové povodně skutečně můžou být velmi, velmi nebezpečné a je to velmi aktuální jev, jak je vidět i tady z toho obrázku z té mapy přívalové povodně v roce 2018, takže stává se to být jaksi velkým problémem hlavně teda v oblasti nejenom střední Evropy, ale i jižní Evropy a vůbec oblasti toho Středomoří, kde teda v minulosti se tyto povodně tak často nevyskytovaly. Tady ta mapa ukazuje, a ten graf ukazuje teda četnost výskytu právě těch různých druhů povodní v průběhu roku a je vidět, že teda ty přívalové povodně, anglicky flash floods, to je tady ta tmavě zelený sloupec, tak se vyskytují hlavně v létě, případně na podzim. Zase to závisí samozřejmě na konkrétní oblasti v rámci Evropy, jinak u nás jsou ty přívalové povodně vázány velmi často na studenou frontu nebo jakou zvlněnou studenou frontu, která přechází v létě a způsobí prostě to, že přijde nějaká přívalová srážka a poté teda dojde k vylití do okolí. Tak tolik ve stručnosti k přívalovým povodním, ještě něco málo k opačnému fenoménu a to je sucho, kterému se teda taky u nás na ústavu poměrně intenzivně věnujeme. Tady ta mapa ukazuje vlastně trend v četnosti takzvaného meteorologického sucha v období druhé poloviny minulého století a počátku toho současného století a je tady vidět, že teda naše Česká republika je na tom poměrně špatně, protože z hlediska teda toho sucha, protože jsme v oblasti s jaksi rostoucí četností výskytu nějakých epizod, událostí sucha, zejména je to tady vidět na té Jižní Moravě a vůbec tady v tom regionu, řekněme Maďarsko, Slovensko a Vídeňská pánev v Rakousku. V rámci jedné studie jsme u nás na ústavu zpracovali takovéhle vlastně mapy, které ukazují počty dopadů sucha, které byly zaznamenány v různých místních vlastně národních periodicích, různých teda novinách, časopisech. Takže je tady vidět vlastně rozložení dopadů toho sucha v jednotlivých státech. Je vidět, že u nás, nebo obecně vlastně v celém tom regionu sledovaném převládají hlavně dopady v zemědělství, částečně potom dopady na ten vodní sektor, na ty vodní zdroje. No a jak si vysledovali jsme tam tady tento pozitivní trend, který teda souvisí s tím, co jsem už ukázal předtím s těmi mapami, že skutečně jak si
počty těch epizod sucha narůstají. Zvyšuje se teda počet těch dopadů sucha. No s tím souvisí jedna důležitá hydrologická charakteristika, to je průměrná odtoková výška, množství vody, které odteče z nějaké plochy za nějakou jednotku času. Tady je vidět, jak to vypadalo z hlediska té odtokové výšky u nás v té periodě mezi lety 81 a 2015. A jenom pro srovnání, když tam ukážu vám, jak to vypadalo v roce 2016, tak vidíte, že teda skutečně tam nastala poměrně razantní změna. Ta mapa je mnohem červenější, to znamená, velmi výrazně se snížily ty odtokové výšky, čili snížilo se množství vody, které nám z krajiny odtéká. A bohužel to není tím, že by ta krajina tu vodu zadržovala, ale prostě je to tím, že z části do té krajiny teda spadne menší množství vody, ale z části, nebo z větší části samozřejmě, ta voda odteče velice rychle z té krajiny, takže ta krajina prostě tu vodu není schopna zadržet. Tady jenom jeden zajímavý výstup kolegů z Výzkumného ústavu vodohospodářského a z Masarykovy univerzity. Jsou to vlastně to riziko vysychání vodních toků, poměrně detailní mapa, kterou můžete taky dohledat na webu www.biosucho.eu. Takže doporučuji, pokud vás to zajímá, shlédnout tuhle tu stránku. No a s tím souvisí tento obrázek, který rozhodně není v současnosti výjimečný nějak, a bohužel asi do budoucna bude stále častější. A to jsou prostě vyschlá koryta některých našich zatím naštěstí teda těch drobných nebo menších vodních toků, ale bohužel, jak jsme viděli na začátku, tak ani téměř vyschlé koryto Labe už není úplnou výjimkou, takže asi do budoucna jaksi s tímto budeme počítat. Tak, pro zájemce ještě upozorním na to, že náš ústav teda má různé webové stránky, na kterých prezentujeme výstupy našich kolegů. Tady například web intersucho.cz, takže aktuální informace o různých charakteristikách týkajících se nebo vtažených teda k suchu. Tady například teda nejaktuálnější informace z tohoto týdne, odchylka sucha od obvyklého stavu, takže zase doporučuji pro shlédnutí, koho to zajímá, no a nebo webové stránky klimatická změna.cz, kde je celá řada různých prostě charakteristik faktorů, které nějakým způsobem souvisejí s dopady klimatické změny u nás, takže můžete si tam překlikávat mezi opravdu velikým množstvím jednotlivých ukazatelů a proměnných a hlavně jsou tam i predikce do budoucna, do roku 2030, 50 a 90, takže můžete se podívat, jak to asi podle klimatických modelů bude u nás prostě do blízké budoucnosti. Tak, to je ode mě vše. Já moc děkuju těm z vás, kdo jste to vydrželi a poslouchali tady to moje povídání po celou dobu. No a budu se těšit zase třeba někdy na viděnou.